Už celých 20 let Festival Národy Podyjí oslavuje rozmanitost, kterou město Mikulov nabízí. Také letošní, jubilejní 20. ročník se pochlubil pestrým kulturním a gastronomickým programem. Vývoj festivalu nám popsal jeho spoluzakladatel Přemysl Janýr. Celý se to profesionalizovalo. Já myslím, že to je nejlíp vidět na kuchyních, protože ty začátky byly takový ty guláše v kotlíku a mezi tím vlastně ta, řekněme, ta kulinární úroveň, ta opravdu stoupla. Řekl bych, že ani třeba v počtu návštěvníků to tak nějak se drží v posledních letech přibližně na stejné úrovni. Co si myslím, že je trošku takový vzestup je, my děláme v pátek vždycky ještě takový doprovodný program úvodní, to je, řekněme, taková ta trochu intelektuálnější část. Tam si myslím, že se v těch posledních letech taky podařilo. Ze začátku to bylo takový, že jsme třeba promítali nějaký film, nebo byla beseda s nějakým autorem a to mám taky pocit, že se ta úroveň nějak postupně zvyšuje. Mnohé národní kuchyně se na festivalu objevují pravidelně a jak poznamenal Přemysl Janýr, zvyšuje se také úroveň jejich připravenosti a jídel samotných. Po druhé byl součástí programu také košt pálenek, jehož výtěžek pomáhá dobré věci. Ten nápad spočívá v tom, že se snažíme pomoci přírodě zachránit teda pralesy v Indonésii, což se na první pohled zdá jako velice vzdálené, ale pralesy a stromy, jak všichni víme, vytvářejí kyslík a kyslíku nám ubývá. Že? A protože chceme žít, chceme dýchat, chceme teda, aby na naší planetě bylo dostatek vzduchu, tak proto tady touhle akci se snažíme tomu nějakým způsobem přispět. Loni byl docela dobrý zájem, jak si tady můžete přečíst, zachránili jsme 7,8 aru pralesa. Here we can cook, we are cooking Spanish food, so we are cooking the Spanish paella and we are making different traditional recipes. Vaříme zde španělskou kuchyni. Hlavně paeju a připravujeme z ní různé tradiční recepty. Ten nejtradičnější je z Valencie a obsahuje kuře, králíka a zelenou fazoli. Paeju děláme také s mořskými plody a ta je tady velmi populární. Dnes jsme si také nachystali ne tak známou variaci s rýží a jehničí. Doufám, že bude lidem chutnat. So we are cooking that one also later and I hope the people will like it. Je to výborné. Lidi chodí, já jsem spokojen, srdce mi je na místu. A o co je tady největší zájem, o jaké jídlo? O pěskavicu a potom na sele. To je, až to sele bude hotové, tak potom bude fronta zase. Zase musím makat. A já jsem celý život nic nedělal a teď na starých kolena Čechovní mě naučili pracovat a to mě bolí. Celá ta kuchyně je veganská, my jsme vegani a tak jsme to chtěli pojmout tady tím způsobem a v Indonésii je to právě možný, protože ten tempeh je vlastně jejich národní jídlo, tak proto si tam vegani jako mají dobře tady v tom způsobu. No. A jaké na to máte ohlasy od návštěvníků? No nestíháme, furt vyprodáváme a nestíháme přidělávat. No. Z každého toho jídla dáváme 5 korun ještě potom na ochranu přírody, kde vlastně jde Oceánu dětem, to je organizace, která tam má ostrov, kde chrání želvy, takže vlastně tady to potom půjde těm ochráncům zvířat, který tam jsou celý rok. Jsou to vlastně 4 Indonézané, který chrání jeden ostrov, kde kladou želvy vajíčka. Na závěr reportáže vám přinášíme pozvánky a tipy, co byste si v letní sezóně v Mikulově neměli nechat ujít. Mohl byste naše diváky obeznámit s projektem Dílna a vlastně pozvat je na jeho zakončení? Určitě zvu všechny velmi rád. Já si myslím, že letošní, vlastně je to už 26. ročník, bude docela taková pestrá sestava. Jsou to všechno velmi dobří umělci, přitom je každý jiný. Myslím si, že lidi mají šanci si přijít na své. A slavnostní zakončení, vernisáž, bude 10. srpna, takže budete vítáni. Já bych naše návštěvníky ráda pozvala na 27. července. To budeme mít
od den otevřených ateliérů v rámci Mikulovského výtvarného sympozia Dílna, už je 26. ročník, to se uskuteční přímo na zámku, budou moci si tam děti malovat a taky dívat se, jak naši umělci, které tu máme, dělají svoje díla. Potom 3. srpna máme v zámecké zahradě pod celou terénou takzvaný piknik dílny, kdy budeme mít jako hosta pana profesora Cyrila Hešla, ten bude mít přednášku na téma umění a neurověda, budeme tam mít performery, kteří budou běhat po zámeckém parku a dělat představení, jmenují se Insáček Veritas. O týden později 10.8. to bude zakončení, slavnostní zakončení dílny, kdy jsme si pozvali Cirkus Problém a také Jazz Petit. V tu stejnou dobu, ale to není jediná akce, tady na náměstí bude festival Sousedé 9. a 10. a na amfiteátru tradiční klasické pivobraní. Potom bych chtěla pozvat návštěvníky do letního kina. Promítáme vždycky v úterý a ve středu, v červenci od 21.30, v srpnu od 21 hodin, to je taky v amfiteátru. No a z těch dalších důležitých akcí 24. a 25. srpna. To bude festival, který loni měl premiéru, jmenuje se Mikulov 101. Je to česko-rakouský vinný festival, takže vinaři nejenom z České republiky, ale také Rakouska, takže to budou moci návštěvníci přijít. No a pak už naše tradiční vinobraní, Palavské vinobraní 6. až 8. září, tak určitě jsou všichni zváni, moc se na ně těšíme.